Hezký dobrý den, vítám vás při sledování televize Barrandov. Začínáme soutěžit, před námi je Česká tajenka, tedy zábavný soutěžní pořad. Jehož další díl si, věřím, stoprocentně nenecháte uniknout mezi prsty. Rád bych přivítal naše dnešní soutěžící. Vítám vítěze minulého soutěžního kola, pana Milana. Dobrý den. Dobrý den. Jak vy jste oslavil to vaše vítězství, které, myslím si, nikdo nečekal? Já jsem velké štěstí. Přiznávám, že to bylo oprsa, jak se říká. A proběhla nějaká oslava? Zatím ne. V té pěně dní jste to ani nestihl. No. Dobře, tak doufejme, že se vám bude stejně tak dařit i dnes. Díky. Dovolte, abych vám představil vaši dnešní soupeřku, a tou je paní Miroslava. Dobrý den. Dobrý den. Odkud jste přijela, paní Mirko? Z malého městečka Hrochův-Týnec. Hrochův-Týnec, ano. No, co bych k tomu řekla? No, já tam jsem chvilku, protože jsem 33 let bydlela v Praze, 33 let jsem bydlela v minulém rodišti, teda v rodišti, takže já to mám takový složitý. A všechno. Co vás donutilo se přestěhovat do Hrochova-Týnce? No, kde to je? Počkejte. To je moje rodiště, tam jsem se kousek narodila. Takže kořeny jste následovala. Kde to je přesně ještě Hrochův-Týnec? U Chrudimi. Ano, ano. Tušil jsem, ale nebyl jsem si úplně jistý. No, no, no. Co rodina, koníčky, práce? No, práci, až jsem důchodce, pracující. To se máte dobře. No, ale pracující důchodce. Jo, to se říká prduch, pracující důchodce. No, ano. Tak jsem prduška teda potom. Abychom byli přesní. No, a co děláte v rámci toho důchodu? V Centrum pro tělesně zdravotně postižený. Takže pomáháte. Jako osobní asistent. Co koníčky? No, tak koníčky. Zbývá čas? No, moc ne, ono to je docela náročná práce. No tak někdy si něco přečtu, nebo televize, a když jsem měla zahrádku, tak zahrádka, tak po všechně. A co rodina, vnoučátka třeba? Jo, to jsem novopečená prababička, mám dvojčátka. Mm-hmm. No, přijede snad v sobotu mě je ukázat, takže uvidíme. To už je za chvilku. To je za chvilku. Dobře, no. Paní Mirko, sledujete Českou tajenku? No teď jo. To jsme rádi, tak ať se vám dneska daří, a především, ať se vám tady u nás ve studiu líbí, ať si to vychutnáte. No, tak zatím to bylo všechno v pohodě. No, máme teprve začátek, teď se to rozjede. Hlavně, ať si to užijete, protože tahle hra je prostě a jenom radost. No. Díky moc, ať se vám daří. Milane, děkuju. Pojďte se připomenout všem divákům, odkud jste přijel, to byl Frýdek Místku, nebo od Frýdku Místku. Ano, obec se jmenuje Fričovice, je to pod Beskydy, krásný kraj. Kousek je Baška, že jo? Ano, je no to Bašku, znám, taky dobře. To patří do stejného okresu, ano, je to takhle. Co děláte? Já, jak jsem říkal, zabývám se opracováváním, zpracováním kovů celý život, vždycky v nějaké firmě jako zaměstnanec. Takže to funguje, co vaše koníčky, zbývá čas? Ale jo, jako rodina, cestování a ve volných chvilkách křížovky. Křížovky. Máte nějaký rekord třeba, že jste vyluštil nějakou křížovku, která byla velká 2x4 čtvereční metry? Až takhle ne, ale jako myslím si, že už jsem pokročilejší v formě. No, to jste ostatně dokázal v minulém dílu České tajenky, to se vám dařilo, tak třeba v nastoleném trendu budeme pokračovat i dál. To znamená, paní Miroslavo, pozor tady na Milana, on je nebezpečným soupeřem. No a vy se dívejte, protože profitovat na tom budete především vy, diváci České tajenky. Před námi je první zadání. Jan Kašpar. Už jsme tu hovořili o průkopnících letectví. V Čechách patří prvenství právě Janu Kašparovi. A začíná Milan. Takže L jako Lída, T jako Tomáš, S jako Simona, E jako Eva, A jako Adam, I jako Ivana, U jako Uršula, Č jako Čeněk, Eš jako Šimon, C jako Cyril, V jako Václav, R jako Rudolf, N jako Nina, M jako Marie, K jako Karel,
Ž jako Žaneta, D jako David. Ano, to je správně. O jako Otakar a J jako Jan. Já jsem čekal, že se paní Mirka ozve, že bych chtěla hádat. Vy si to necháváte ještě, dobře. Už jsme tu hovořili o průkopnících letectví v Čechách. Patří prvenství Janu Kašparovi. Prosím, přečtěte tajenku. Učil se létat každé ráno na travnatém vojenském cvičišti. Je to tak, je to správně, body jsou vaše. Mirko, vyjdete do své premiéry, ať vám to funguje. Opravdu létat se ale Kašpar naučil díky náhodě. Když chtěl po obvyklém, krátkém a nízkém letu přistát, rozběhla se proti němu kráva a Kašpar musel prudce vzlétnout do výšky. Dlouhé zadání, ale o to zajímavější, prosím. K jako Kamil. R jako Rarášek, L jako Lupínek, V jako Venda. Samohlásky můžete. A jako Aneška, O jako Otakar, U jako Uršula, I jako Iveta. No. S jako Simona. To je správně, výborně, pokračujte dál. T jako Tonda. R jako Radek. Už tam bylo to R. Ježiš, Kybička malá, nevadí, pro příště, Milane, můžete pokračovat. H jako Hana. M jako Milan, Ž jako Žaneta, E jako Eva, P jako Pavel, D jako David. Hádala bych, chcete ale... hádat? Ale... No tak uvidíme, třeba to Milan pustí. Opravdu letat se ale Kašpar naučil díky náhodě. Když chtěl po obvyklém krátkém a nízkém letu přistát, rozběhla se proti němu kráva a Kašpar musel prudce vzlétnout do výšky. Kdo nám přečte tajenku? Já bych si to nechal. Vy si ji necháte, ale správně jste do toho šla, paní Miroslavo. Prosím. Teprve od tohoto okamžiku jsem vlastně uměl létat. Skvělé je to tak, body jsou vaše. Gratulace, pokračujeme dál. Opět další zadání, hlavní téma Jan Kašpar. Do dějin české aviatiky se Kašpar zapsal především díky slavnému letu z Pardubic do Chuchle 13. května v roce 1911. To datum ani místo nebylo náhodné. Milane, můžete pokračovat. A jako Alena. K jako Karel. P jako Pavel. R jako Rudolf. Eš jako Šimon. E jako Eva, I jako Ivana, O jako Otakar, D jako David, L jako Lída, Z jako Zuzana, S jako Řepa, T jako Tomáš. M jako Marie. To jste ještě stihl, to M-ko vám uznám. Čekal jsem, že se ozve paní Miroslava, že by chtěla hádat. No, já vždycky zapomenu, že můžu hádat. Je, tak já vám to budu připomínat. Souhlasíte ve druhém a ve třetím kole? Byla jste si čistá tady ta jenka? No to třetí slovo ještě úplně ne, ale... Takže to ještě by nebylo na místě, to hádání. No. Ale přece jenom ta tajenka nám ještě úplně nedozrála, tudíž ji nemůžeme přečíst. Milane, vy tušíte? Do dějin české aviatiky se Kašpar zapsal především díky slavnému letu z Pardubic do Chuchle 13. května roku 1911. To datum ani místo nebylo náhodné. Tolik zadání a zde je tajenka. Prosím společně. Kašpar tímto způsobem dorazil i na
přítele. Je to jednou maximálně. Na svatbu přítele. Na svatbu přítele. Na svatbu přítele, to bylo to slovo, které jste nevěděli. Skončilo nám první zábavné soutěžní kolo České tajenky. A jak to dopadlo? Paní Mirka si odbývá premiéru, zatím dobře. To hádání vám budu připomínat, abyste se do toho víc pustila. 1350 bodů, to si myslím, že se podařilo. No a Milan, 6850, rodí se nám možná nová hvězda České tajenky. Milane, jdu vám nabízet ceny. Ceny, které věnoval a připravil Výhrostroj.cz, který je také na Facebooku. Vybírejte, zatím jenom očima. Za prvé, buď keramický šnek z branické keramiky, nebo stavebnici Mac Formers jsem si pro vás připravil. No a do třetice sada voních svíček značky Heart and Home. Co byste nejradši? Tak třeba tu stavebnici. Třeba tu stavebnici. A kde máme tu stavebnici? Pojďte mi to říct. Jednička. Jednička, tak jo. Zkusím. Ah, balíček vůní. Máte balíček vůní. Vy jste říkal stavebnice a myslel jste balíček vůní. Jo? Je to tak, cena patří vám, ale je doma, to se počítá. Před námi je další soutěžní kolo. Tohle je Česká tajenka a jste na Barrandově. Druhé soutěžní kolo před námi, paní Mirka dnes ve své premiéře v České tajence, no a pan Milan, který si užívá roli favorita. Vidíte to jinak? No, pojďme se na to dívat dál, pojďme dál sledovat Českou tajenku. Zadání druhého kola, australský honácký pes. Vznikl křížením různých plemen psů, kteří se do Austrálie dostávali s přistěhovalci, ale nejen to. Začínáte vy. Tomáš. P. Pes. R. Radek. Bohužel, Milan má šanci. M jako Marie. Jedno jediné M. L jako Lída. K jako Karel. Ještě souhlásku. Máte 350 bodů. R jako Rudolf. Paní Merka, ta má 250 bodů, škoda. B jako Božena. Ale napínavé mi to děláte. Vážení soutěžící, Milane. N jako Nina. Takže A jako Alena. E jako Eva. O jako Otakar. S jako Stanislav. D jako David. I jako Ivana, Y, G jako Gustav. Pozor, je zde hádání, bylo to rychlejší než to písmeno G, které jste řekl, Milane. Australský honácký pes vznikl křížením různých plemen psů, kteří se do Austrálie dostávali s přistěhovalci, ale nejen to. Hádáte vy, anebo vaše soupeřka? Nechám si to. Vy si to necháte, ale dobrý pokus, hezky se to učíte, paní Mirko. Jdeme na to. K jeho předkům patří také odolný a silný divoký pes Dingo. Dingo, správně. Pokračujeme. Druhé soutěžní kolo. Na tahu tentokrát je vy, Milane. Podle stylu práce s dobytkem a koňmi se mu říká patař. Prosím. A jako Alena. E jako Eva. I jako Ivana. O jako Otakar. V jako Václav. Ale Vídá. Bohužel ne. Miroslav. K jako kůň. N jako Nataša. Můžete samohlásky. Budete-li chtít. U jako Uršula. Tvrdé I. Y. Mm-hmm. Jaké další písmeno? P jako Pavel. To je správně. Co zkusíte? Můžete Z jako... Zítra. Zítra. To tam není, bohužel. Milane. S jako Stanislav.
L jako Lída, Eš jako Šimon, D jako David, B jako Bedřich, T jako Tomáš, Č jako Čeněk. Adam, to už nemá. Má to smysl. M jako Marie. Chcete hádat? Jestliže jste R jako jistá, Rudolf, to. G jako Gustav a J jako Jan. Ono to je možné kdykoliv. Jsou zde soutěžící, kteří to zkouší písmeno před koncem. Jo. Nebojte se, paní Mirko, budu moc rád naopak. Podle stylu práce s dobytkem a koňmi se mu říká patas. Prosím, tajenku, Milané. Neposlušné kusy dobytka občas diriguje kousaním dopad. Výborně, to se vám zadařilo. Tahle tajenka patří vám stejně tak jako body. A před námi je poslední zadání tohoto, tedy druhého soutěžního kola. Pečlivým šlechtěním získal australský honácký pes spoustu vynikajících vlastností. Paní Mirko, směle do toho. Tak, B, babička. K, Kamila. Aha. A, Aneška. I, Ivana. O, Olda. L, Lupínek. M, máma. Bohužel ne, Milano. N jako Nataša. T jako Tomáš. E jako Eva. J jako Jan. G jako Gustav. R jako Rudolf. Skončilo nám druhé soutěžní kolo. Ani jsme nedohádali tajenku, tak to bylo napínavé a dramatické. Pečlivým šlechtěním získal australský honácký pes spoustu vynikajících vlastností. Tedy jak zní tahle třetí tajenka? Je inteligentní, trpělivý a... Bez zbytečného štěkání, ale to nevím. Pracuje bez zbytečného štěkání. To jsme chtěli slyšet. Možná, že jste to doma věděli. Kdybyste byli tady, tak byste třeba získali body, vážení a milí diváci, anebo divačky. Končí druhé soutěžní kolo. Paní Mirka měla zase o něco lepší výkon, ale nemusíte se bát do toho jít, když chcete hádat. Klidně řekněte, chcete hádat. 1650 bodů. Milan, 6850. Vítězství ve druhém soutěžním kole. Velká gratulace pro vás. Jdu nabízet ceny, které připravil výhrostroj.cz, který je taky na Facebooku. Dvojka, trojka, čtyřka, pětka. No a já mám pro vás ještě dvě ceny. Keramický šnek z branické keramiky a nebo mám pro vás stavebnici MacFormers. Kde pak máte tu stavebnici, kterou jste chtěl minule? Zkusíme čtyřku. Čtyřka. Teď jste nic netrefil. Nevadí, pokračujeme dál. Třetí kolo před námi. Já doufám, že se budete dívat dál. Tohle je česká tajenka. Stále v české tajence, před námi je třetí soutěžní kolo, ve kterém se rozhodne, kdo postoupí dál. Zatím má o dost blíž ke směnárně Milan. Získal jste zatím 13 700 bodů, ale 100% si to tady užívá paní Miroslava, která se usmívá, má skvělou náladu. Jste bez nervů? No, to nemůžu říct. Tak na tom trošku prosím, zapracujte, máte zatím 3000 bodů, ale věřím, že na konci tohoto soutěžního kola tam těch bodů bude daleko víc, to vám moc přeju. Jedeme na to, zde je zadání. Vinnetou vyčítá. V prvním díle filmu Vinnetou si náčelník Apačů dost stěžuje a z pohledu bledých tváří hrotí situaci. Tak si ty jeho výčitky pojďme připomenout. Milane, začínáte. L jako Lída. T jako Tomáš. B jako babička. V jako Václav. D jako David. R jako Řepa. E jako Eva. A jako Alena. I jako Ivan. Y. N jako Nataša. M jako Marie. R jako Rudolf.
O jako ondatra. Ano, je to správně. Č jako Čeněk. A H jako Hana. Ještě nám tam chybí jedno písmeno. Jo. Vy už byste s tím byl hotov, Milane? To vám ještě neuznám. U jako Uršula. U jako Uršula říkáte. A je to správně. V prvním díle filmu Vinnetou si náčelník Apačů dost stěžuje a z pohledu bledých tváří hrotí situaci. Tak si ty jeho výčitky pojďme připomenout. Přečtěte tuhle výčitku. Bledé tváře nám ubily černého orla. Ubily černého orla. Výborně. Pokračuje paní Miroslava. Opět Vinnetou vyčítá. Další výčitka se týkala stavby železnice. Můžete. Tak, má máma. Jo, Jana. Ale, Milane. A jako Alena. E jako Eva. B jako Bedřich. L jako Lucie. D jako David. T jako Tomáš. Ano. V jako Václav. S jako Stanislav. I jako Ivana. C jako Cibule. O jako Otakar. Eš jako Šimon. H jako... Hádám. Máme zde hádání od paní Mirky. To H ještě nevíme, jestli tam je, protože to hádání zaznělo dříve. Milane, necháte si to vy, nebo to necháte soupeřce? Další výčitka se týkala stavby železnice. Máte dost bodů. Kdybyste se netrefil, asi byste o ty body přišel. Tedy, kdo hádá? Já to zkusím. Vy to zkusíte, prosím. Bledé tváře staví cestu pro ohnivého oře našimi lovišti. Výborně, ano. I tak to probíhalo, Vinnetou vyčítá. A Vinnetou vyčítá i do třetice. A co ještě provedly bledé tváře Apačům? Milane. A jako Alena. E jako Eva. I jako Ivan. O jako Otakar. T jako Tomáš. S jako Simona, D jako David. N jako Nataša. H jako Hana. Minuta 10 do konce třetího kola. Víte, paní Mirko? U jako Uršula. B jako Bedřich. Eš jako Šimon. Jo, ano. Chcete hádat? Můžu. Dobře, paní Mirka by ráda hádala. Co vy na to, Milane? A co ještě provedly bledé tváře Apačům? Tak zní zadání třetího kola. Zkusíte to. Nechám to soupeřce. Necháte soupeřce, prosím. Tak ať to trefíte, prosím, paní Mirko. Hubí naše stáda a zabíjí na naš... Aha, tak mi tam mě chybí písme. Ne, a zabíjí... Posvátného buvola. Ale já ale to no, ne, ne, uznat. No, já jsem jedno písmenko spletla. Nemůžu no, no, no. Vám to uznat, bohužel. Milane, můžete pokračovat, ale můžete hádat za chvilku. Můžete no, to znovu zkusit. Už, dobrý. Z jako Zuzana. Ano. M jako Marie. Ano. V jako Václav. Jo. Kuste to, chcete? Ne, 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 dobrý. Tomáš. Počkejte. L jako Lída. P jako Pavel. Y tam nedáte. Zabili nám zabili. Posvátného no, buvola. Tam byla zabijí, ta chyba, no. Ano. Hubí naše stáda a zabili nám posvátného buvola. Ty bledé tváře, no, o kterých hovoří slavný náčelník Apačů Vinnetou. Dostali jsme se na závěr třetího soutěžního kola. Teď bychom mohli vykouřit dýmku míru. To my neuděláme, my budeme hodnotit. Paní Mirka, díky tomu risku, díky té drobné chybě na závěr nula na konci třetího kola nevadí. Milan 7650 bodů vítězství ve třetím kole. Milane, pojďme se podívat na ceny, které jsou pro vás připraveny. Tedy, vy jste už hádal několikrát, vám se podařilo jednou získat balíček vůní a jednou nic. Ceny věnoval výhrostroj.cz. No a já mám tady pro vás ještě keramického šneka z branické keramiky a stavebnici Mac Formers.
Zkusíme trojku. Číslo 3. Nic. Bohužel nedopadlo to. No a jak to dnes dopadlo celkově? Napínavý souboj. Paní Mirka si to jednoznačně užila. Věřím v to a pevně doufám v té dnešní české tajence. Získala jste celkem několik bodů. Jsou tady krásné druhé místo. No a vítězem se stává pan Milan, který získal 21 350 bodů. S dovolením my si tady s paní Mirkou něco vyřešíme. Paní Mirko, tady je čtvrtletní předplatné časopisu Sedmička, to je cena útěchy. Děkuju. Gratuluji vám k účinkování. Doufám, že jste si to užila. Určitě. A poprosím vás, tamhle do té kamery s číslem 3 pozdravte. Tamhle hned za Milanem. Jo, tamhle. No, tam je schovaná kamera, taková malinká, ukrytá. Pozdravte kamarády známé. No, tak zdravím všechny, co se na mě dívali. No. To stačí. Já to ještě dodám, mějte se hezky. Hlavně Zdeničku, které jsem to slíbila, Zdenu. Takže zdravíme především Zdeničku. Zdeničko, vy taky společně s ostatními diváky se teď určitě těšíte na směnárnu a jste zvědavi, kolik tam Milan vydělá peněz. Věříme v to, že dost. Tak se dívejte i dál. Minule to bylo 10 z 10 správných odpovědí. Bude to stát za to. Tohle je směnárna české tajenky. Milan je ve svém druhém finále. Když se podíváte na to první finále, tam byla nervozita? Tak trošičku, ale dalo se to. Jak jste na tom teď? Tak stejně asi. Dobře, vám se minule exkluzivně dařilo. Já už jsem to před chvilkou zmínil. Vy jste udělal celkem 10 odpovědí z 10. To znamená 100% úspěšnost. Já doufám, že i dnes vám bude štěstěna nakloněna. Já jenom připomenu, jaká jsou základní pravidla téhle naší směnárny. Máme 90 vteřin, 10 soutěžních otázek. V každém slově, které se hádá, se vždy napoví jedno písmeno. Ale to vy jistě velice dobře víte. Ano. Jakmile řeknete heslo okurka, tak se do toho pustíme. Okurka. Dobře. Začíná směnárna. Není odborník. Like. Ano. Princezna s hvězdou. Lada. Ano. Nejvyšší na Šumavě. Jestli nevíte, jdeme dál. Jdeme dál. Javor. Kanastový trumf. Filek. Žolík. Nejvyšší úředník Římské republiky. Cenzor. Konzul. Hotelový vrátný. Portýr. Skvěle. Obyvatel starého kontinentu. Evropan. Ano. Otázka 8. Věda o zvuku. Akustika. Otázka 9. 30 vteřin necelých. Kaleidoskop. Kaleidoskop. Máte 20 vteřin. Předposlední otázka. Kaleidoskop. Dál. Krasohled. A poslední otázka na 10 vteřin. Posluhovala vojákům. Markitánka. Ano. S takovým výdechem jste to dal, že už to máte asi zřejmě za sebou. No, dneska to nebylo tak úplně skvostně úspěšné, ale přece jenom 60% úspěšnost, to si myslím, že je pořád velmi slušné. Určitě. No a když se podíváte na ty peníze, co jste dneska vydělal, 12 810 korun, to je krásná částka. A teď závěrečná hodina matematiky. Zase obálka, tu vám půjčím, obálka s logem České tajenky, to je pro vás. Když dnes skončíte, tak berete celou dnešní výhru plus tu polovinu z minula. Dohromady je to 20 160 korun. Ovšem, když si řeknete, že budete pokračovat dál, dnešní výhru rozdělíme na polovinu, necháme ji tady u mě s tou polovinou z minulého dílu. Jestliže přijdete příště, máte u mě 13 755 korun českých. Jaké je vaše rozhodnutí, Milane? Já to ještě zkusím znovu. Zkusíte, obálku mi necháte a budete pokračovat. Dobře, nic jiného jsem nečekal. Ať se vám daří, těším se na vás příště, ano. Milane, gratuluji k vítězství, bylo to výborné. No a vám gratuluju, že jste se dívali a dívejte se i příště na další českou tajenku. Do té doby se mějte moc pěkně. Naschledanou.